Lukáši, první zápas, 3-0, ideální premiéra. Já si myslím, že bude spokojenost s výsledkem, ale určitě hra mohla být lepší. První 30 minut bylo to trošku kostrbatý, ale hlavně se vyhrálo a 3-0 dobrý výsledek. Čím si vysvětluješ ten začátek? Mohlo to být tím, že to byl první zápas v sezóně? Asi první zápas, no, bylo to trošku nervózní, říkám trošku kostrbatý, ale druhý poločas myslím, že už si to sedlo. Dali jsme druhý, třetí gól a bylo po zápase. V prvním zápase byl si kousek od svého prvního gólu. Byl, měl jsem tam v druhém poločase vlastně dvě situace, které jsem asi mohl vyřešit gólem, no škoda, snad si to nechám příštího kola. Byl nějaký proslov trenéra v kabině, potřebovali jste trochu nabudit, protože ta druhá půle už byla výrazně lepší z vaší strany? Ani ne, nabudit si myslím, ale spíš sklidnit, no. Měli jsme tam fakt nějaký ztráty zbytečný úplně, které neděláme a z toho pramenilo to, že jsme nebyli vlastně přesní a druhý poločas už se to zlepšilo. Zeptám se ještě poslední. Důležitý je takhle vstoupit do sezóny třema bodama ještě na hřišti soupeře. Tak je to určitě důležité, musíme to potvrzat každý zápas, zajít zápas od zápasu a sbírat body, no. Co nejméně ztrácet a snad bude potom na konci sezóny vysněný postup.